redneck, podunk, white trash. Come on. U.S.A. Can I have 5 tickets to Chairs and Philip Asses of Fire, please? Ne. Chceš omrdat i mě? Jo, ty vyjebaná kundo. Řek mu vyjebaná kundo? Hele, ty zasraná píčo. Ty zasraná píčo? Tak okamžik, kde máte průvodce? Co? Já to věděl, vy jste toho bezdomovce podplatili, co? Drž ho, ty zasraná píčo. Kyle. A proč kurva ne? Eriku. Ty vole, vždyť si řekl kurva. Stanley. Kurva. Kenny. Co je na tom, to nikomu nevadí. Kurva, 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 kurva. Jak by se vám líbilo jít k výchovnému poradci? Jak by se vám líbilo vylízat mi prdel? Co jsi to říkal? Promiňte, promiňte, vlastně jsem jen říkal. Jak by se vám líbilo vylízat mi prdel, pane Geriste? Mrdej tučňáka do ucha, ty buzno. Jak se mám zalíbit ženský víc než jinej? To je lehký. Jiný musíš najít klitoris. Co? Ne. Kurva, vole! Aha, počkej! Kurva! Kurva! Pomoc! Dělejte někdo něco! Hoří mi klacek! Krocinál, zabili Kennyho! Vy parchanti! Jo! Připravte 70 kubíků pentotalu. Už jsme volali rodičům. A kurva vole, naše mámy zjistí, že jsme zase viděli Terence a Filipa. Ocálejte, zkuste mu rozmotat průdušnici. Ty vole. Ne, tam to nepatří. Fuj, jste ne. To je nechutný. Koukejte to játra. Já to mám. Nezbývá nám moc času, brzy bude po něm. Doktore, máme zástavu. Vyndejte mu srdce, musíme mu dát šok. Půjněte. Kdo si vaří bramboru? Já, pane, nestihl jsem oběd. Sakra, já ho nenechám zemřít. Dovolíš, Terence? Ano, Filipe. Jednou uprdla při natáčení Modré laguny. Hezky řekneš, koňo mrt. Neboj se, Eriku, do toho. Koňo mrt. Babolí, kurva, kurva. Teď hezky řekni, velký oslí čurák. Ne. Úspěch, dítě už nechce sprostě mluvit. To není fér, ty hajzle. Kurva, už se nemůžu dočkat, až dostanu opušťák a půjdu si zašukat. Prapore, zvedněte ruce. Takže vy budete v první útočné vlně nazvané Operace Lidský štít. No tak moment. Operace Lidský štít bude mít těžké ztráty. 14. prapor? Tak, vy jste operace, kryjte se za negry. Dávejte pozor. Ne, abyste se nechali zabít, proboha. Nějaké otázky, chlapi? Ano, vojáku? Slyšel jste někdy o proklamaci emancipace? Neposlouchám hip-hop. Takže potom se vydáme do nitra Kanady a tam... Já tě nestanu. Co se to posralo? Nasraný Windows 98, přivejte sem gejce. Říkal jste, že 98 budou rychlejší s lepším přístupem na internet. Jsou rychlejší přes 5 milionů.